Takže čau lidi, dneska tu jsem v nějaký nový random hře. A furt mi to nabízí něco za Robux. VIP buy. Oh. Když je nejvejšky stojí Robuxy. Tak jedu. Aha, to tak. A ne, no jsem si... A jak to? What the... Proč mě to zabilo? 4000. Tak nevím, jestli je to hodně, ale vypadá to, že jo. Ty sbíráš chipsy a burgery. A teď mi to nabízí, aby jsem šel a budu jít. Tak teď se dostanu další. Yes. Oh my. Okay. Co mohlo být? Frigo Camelo Buffo Fardello. Oh. Tung Tung Sahur. Tung Tung Angry. Tung. Není na speedu, tak ne. Tak teď. Oh, tak teď to bude masivní. Škoda, že tohle není má být. Škoda. A tak tohle budu vydělat strašně moc.
Tak teď to budu, teď se podle mě dostanu až k té legendary zóně. To bude Randall. Kerry a no. Tak teď kumtar. Jo. Tohle dám. No, jo, to bych, no to asi nedám, no. Ale kousek. Assassino, assassino, potretto, bandetto, oi. Jako není to těžké, free legendarky. Lighty. Čekejte chvíli, za chvíli to mám. Hej lidi, já jsem teď šel na jiný server a týpek mi giftil kapučína. Hej, ale nějak level 8 na... Jo, aha, mám mutaci. 1 bilion, mám 1 bilion. Abych ho měl mít, mám 6-7. Však tam psali legendary. Tak jestli tohle je legendárka. Tak jestli to... Nechci. Musíme to? Oh my god. Tak to je hotovo. Říkáme 100. Dva byly ony. Tak to je nový biznis. Až na to, že ten... Tak to je, kámo, úplně mega business. Tak teď budu, kámo, hotový profík. Rovnou se nekoupím nějaký břuš. Šetřit na mýtik a tady nakoupíme jump. A sprint. Ještě chvíli budeme tady vkovat. Okay. Teď si koupíme ty nový brusle. Jo. Tak teď to bude extrém. Třeba na tak to je Hopla. Ale. To by Aleš možná šlo. Oj.
To je extra. To je hotový extrém. I ten speed do toho. No tak to jsem asi úplně 39. No. Jo. Jaký divný tung. Hehe, nejsou tady bosové, aspoň je nemůžu zabít. Bam. Teď zkusíme do legendáry doskočit. Tuč! No tak asi úplně do legendáry doskočíme. Zkusíme se dostat k celestiálům. Já! Tak to... OK, no. Nekoupíme ještě speed, aby jsme mohli dělat speed run a jdeme do toho. Jump. Teď pojď. Teď to dáme k legendary. Jo. Teď to dáme k tomuhle. Teď to dáme k sem. Jo, teď to bude. Teď. Jo, shit. OK, no. Zkusíme ještě jednou. Úplně v chillu. Tak. Úplně v chillu. Ne, vůbec v chillu. Úplně vůbec v chillu. A teď. Ne! Já tam byl. Viděli jste to. Jenomže. To ne. Teď už se tam fakt dostanu. Dávám poslední pokus a dostanu se tam na 3%. Nebo možná ne, ale jestli ne, tak už se zblázním. Prosím. Hopa. Viděli jste mě tam? Já byl nahoře. Doslova jsem tam byl nahoře. Potřebuji 41 trilionů. Koupím si jump a jestli nepomůže ani ten jump, tak už to nemá, tak už asi video končí. No. Chat, tohle je pro dnešek všechno, protože stejně se tam nikdy nedostanu. Ale fakt jen o kousek. Takže asi tohle video bude muset
muset. Dokončit. Teď fakt ale poslední pokus tomu dávám už. Teď už tam doskočím, jinak to už nikdy nezapnu. Ej! Já už na to fakt nemám. Tak čau.